zajistit miny, které tam Íránci. Tak to bylo možná příliš jednoduché. Tak, teď nás minul jenom o kousek. Podvodní boj bude běžnou součástí kampaně, protože si pamatuju, tak oni jste to měli v plánu jenom, že potápění bude vlastně nějaký přesun na nepřátelskou linii a tak dále. Já si myslím, že ve chvíli, kdy bude podvodní boj fungovat zcela podle našich představ, tak nebude problém vytvořit podvodní bojovou misi. Je to poměrně atraktivní alternativa k běžnému boji a povede to k lepšímu využití prostředí, pro které máme už například i vozidla. Tak tady nad námi přelétá helikoptéra, kterou asi minu, protože tak přelétá tady, takže tady vidíme i nějaké partikulové efekty, tak naštěstí nás neviděla. Tady vidíme iránské SDV, raději dále u něj a teď už bych mohl aktivovat miny. No a mimo min samozřejmě naše hra nabízí i vozidla, na která se podíváme nyní. Námořní miny, které jsme tady viděli, to je vlastně taková odnož technologie protipěchotních min, které jsou bohužel asi i do budoucna budou součástí válečných konfliktů. Ale než se podíváme na miny, tak se můžeme podívat na to, jak si jezdí v obrněném vozidle Strider, funkční zrcátka, animace volantu a hlavně docela pěkný pohled na Stratis. V pozadí vidíme radarovou stanici, ale my už se můžeme podívat na to, co nás čeká. Mise, které jsme připravovali na E3, se trošku liší od toho, co hráči zažijí v kampani a v hratelném obsahu Army 3 vůbec. Hlavním důvodem je to, že E3 je v podstatě technologické demo. V tomto případě se jedná o technologické demo střelby.